Práce s dokumenty 1. Jestliže potřebuji otevřít nový sešit, jestliže potřebuji otevřít dokument, který by vznikl na základě nějaké šablony, používám vždycky příkaz tlačítka Office nový. Tím se mi otevře rozsáhlé dialogové okno a vidíte, že zde mám určité možnosti. Jednak mohu otevřít prázdný sešit. Prázdný sešit je zde aktivován, mohu na něj kliknout nebo mohu použít tlačítko vytvořit. A povšimněte si, mám tady nastavené již určité typy písma, to znamená v mém případě Book Antiqua. Mám tady nastavenou velikost písma 10 a mám tady připravený i přesný počet listů, který je někde určen. Kde? To se podíváme nyní. Tyto vlastnosti, které chci mít u nového listu, se nastavují v nabídce Office, možnosti aplikace Excel, kde ve skupině oblíbené máme při vytváření nových sešitů. A vidíte, tady máme nastaveno ono písmo, které jsem použil. Můžete si nastavovat libovolné. Dobře, aby to bylo písmo dobře čitelné, kde se odliší dobře 5, 6, 3, 8. Velikost písma, nevolte písma třeba 20, to se dělá pomocí zoomu, buď 10 nebo 11, záleží na ostrosti vašeho znaku. Výchozí zobrazení, můžeme nastavit konce stránek, že chceme vidět rozložení stránek normální, optimální pro začátek, a počet listů, který zde zvolíme, se mně bude v novém dokumentu objevovat. Samozřejmě tato nastavení se projeví až po restartu Excelu. To znamená, nastavím a chci-li si to ověřit, musím celý Excel vypnout a znova do něj vstoupit. Zde nastavíme vlastnosti nových listů. Dále se podíváme, jak je to se šablonami. Vidíme, že tady máme nainstalované šablony například. A pak tady máme množství šablon, které jsou přístupné online, na internetu. My si vyzkoušíme ty, které máme nainstalované v sešitě, není v tom žádný rozdíl. Vidíme, že se nám tady ukazují nejrůznější možnosti. Já zvolím například vyúčtování výdajů, dám vytvořit a dokument se mně tady objeví. Vidíte, že má vysokou grafickou úroveň, že má určitě i úroveň odbornou, mohu používat, nemám žádné starosti, vypadá dobře a hlavně je funkční, praktický. Jestliže chci zavřít, klepnu na tlačítko Office a zavřít, změny ukládat tentokrát nebudu a opět jsem v dokumentu. Já můžu si ale připravit svůj vlastní dokument. Ukážeme si, mám jeden předpřipravený, je to tento dokument a vidíte, že se obvykle připravují formuláře na dokumenty, které vyhlížejí každý měsíc prakticky stejně. Každý měsíc musím udělat seznam pracovníků, zanést jejich hodinové mzdy, zjistit, kolik mají průměrnou mzdu, kolik celkem potřebují na mzdy a tak dále a tak dále. Také si všimněte, že už tady mám připravené nejenom formáty, ale i vzorce. Například potřebuji zjistit počet pracovníků, tak použiju funkci počet 2, protože funkce počet 2 je schopna zjišťovat počet plných buněk, to znamená počet buněk, kde jsou texty, těch je 5. Kdyby tam byly čísla, použil bych počet, ale kde jsou texty, umí funkce počet 2. Hodin celkem, samozřejmě běžná suma, průměrná mzda, běžný průměr, takhle bychom mohli pokračovat. Vložím i logo, které mám, no a tím mám připravený dokument. Nyní dám soubor uložit jako a musím jej uložit vhodným způsobem. Já si dám správný název, zvolil jsem název přehled mest a musím také použít XLTX anebo XLTM příponu, to znamená v tomto případě počítači řeknu ano. Když tam je XLTX, je to šablona bez maker. O
okamžitě se mě tady nabídne, kam uložím, buď můžu zvolit desktop, tam to najdu na ploše velmi snadno, ale také mohu zvolit šablona, která se mě tady automaticky nabídla a uložím. Dokument uzavřu, už je uložený a kdykoliv se k němu můžu dostat příkazy. Nový a zvolím šablony a tady se mě objeví přehled mez, který jsme si sami připravili. Dokument, který je tam omylem, například smaž, z cvičných důvodů jsem ho tam vytvořil, mohu tady smazat přes pravé tlačítko a dokument přehled mest mohu otevřít. A vidíte, že vždycky mám k dispozici ten samý dokument, ty samý formáty, nic není deformováno. Je to jako kdybych měl obrovský nekonečný blok a vždycky si odtrh jeden čistý papír. Čili takovýmto způsobem se pracuje s šablonami. Naučili jsme se tedy nastavit vlastnosti sešitu, když ho otvíráme příkazy tlačítko Office nový a prázdný sešit a řekli jsme si, co jsou to šablony, jaké mají výhody a co s nimi mohu dělat.